Dobrý den, dnes vám představíme výrobek firmy SodaStream. Jedná se o matně černý výrobník Jet Black. Obsahem balení je černobílý výrobník, včetně bílé láhve, bombička a víčko. SodaStream Jet má 3 tlačítka, a to na vyklopení láhve, výrobu sodovky a odklopení zadního krytu. Výrobník se skládá ze 4 částí, a to ze zadního krytu, který chrání bombičku, plastového kroužku, který drží bombičku ve výrobníku, odkapávací misky na přebytečnou vodu a samotného těla výrobníku. Bombička, ve které je 425 gramů oxidu uhličitého, vyrobí až 80 litrů sodovky. Láhev je vyrobena z pevného plastu a její obsah je žádná celá 9 litrů. A teď vám ukážeme, jak si vyrobit sodovku. Nejdříve je potřeba nasadit bombičku do výrobníku. A zajistit zadním krytem. Nyní napustíme láhev po tuto rysku. Vložíme láhev do výrobníku. A jednoduchým zmáčknutím horního tlačítka vyrobíme sodovku. Nyní předním tlačítkem odpustíme přebytečný vzduch. Láhev vyšroubujeme. Zajistíme víčkem a vložíme do lednice. Výrobník SodaStream Jet je lehký, takže s ním jde snadno manipulovat, nepotřebuje elektriku, je snadný na údržbu a vyrábí se v několika různých barvách. Při výrobě Coca-Coly vždy sirup nalíváme do sodovky až poté, když je sodovka vyrobena, nikdy ne obráceně. Po nalití sirupu zajistíme láhev víčkem a promícháme. Coca-Cola od firmy SodaStream chutná stejně jako klasická kola.